Je to jak se jede na Chrudim. Tak tam jsou ty pruhy tři. Rozloukej to. Vrata. Ale možná to vem tady. To nebe na 35 jako tady. Ty nemusíme na 35. Proč? Zámr směr v Sradu, ne? Jo, vlastně máš pravdu, sorry. Počkej, tam bylo Vraclav, ne? Ne. Vraclav DN. Na papíru je doplně hodně zámrzky. No a ty vole. Je tam je navigace, tak si rozejte navigaci. Mejla a tam je navigovat. Je navigovat dám tady? Tam je navigovat. Yeah.